Ahoj devátáci! připravil jsem si pro vás video přijímačky na střední školy v deseti krocích. Dozvíte se celý průběh, jak celé to přijímací řízení probíhá. Tak, pojďme se na to podívat. První krok, co je, jste deváťák. Jste deváťák a chystáte se na přijímačky. Druhý krok, který byste měli udělat, je samozřejmě pořádně se naučit na ty přijímačky. Můžu vám doporučit tady třeba tento web, je zde spousta vypočítaných příkladů z předchozích přijímaček a samozřejmě spousta jiných zdrojů, z kterých můžete čerpat. Třetí krok, který následuje, že obdržíte pozvánku k přijímacím zkouškám. Tuto pozvánku si samozřejmě vezmete sebou, nabalíte si. V pozvánce je uvedeno, že si máte vzít nějaké pomůcky, které jsou povolené k přijímačkám, takže nabalíte si i tady tyto pomůcky. A dalším krokem je, že vyrazíte k přijímačkám. Ve správný den, ve správný čas, na správné místo se vydáte do školy, kde konáte přijímací zkoušky. Tak, potom budete čekat, než se tyto přijímací zkoušky vyhodnotí a než obdržíte výsledky. V okamžiku, kdy dostanete výsledky, tak zjistíte, jestli jste nebo nejste přijatí. To poznáte na webu té dané střední školy a pak už jenom čekáte na 1. září, až nastoupíte do školy. Tak, to bylo velice stručně, jak probíhá celý ten proces. Já mám pro vás ještě další dvě videa, můžete se na ně mrknout. Jedno se týká deseti rad, jak postupovat v matematice u přijímacích zkoušek a druhé se týká toho, jak správně vyplňovat různé ty záznamové archy a na co si dát pozor při těch vlastních přijímačkách. Přeji vám úspěšné přijímací zkoušky a mějte si pěkně nashledanou.